Děti, mladí lidé i dospělí se v areálu Olympia Bowling Clubu a Retrobaru v Krátké ulici mohli v sobotu 2. října setkat se svými idoly z řad youtuberů a streamerů. Probíhala zde autogramiáda a bowlingový turnaj nejen mladoboleslavských hráčů, kteří svoji popularitu získali na sociálních sítích. V rámci mezi přišlo tak akorát lidi, bál jsem se, že jich přijde možná ještě víc, ale myslím, že v tomhletom počtu i kvůli opatřením a dalším věcem je to víceméně v pořádku. Já jsem Cuky, mám tam 3 dvojky, občas 4 podle toho, jak se to vešlo. Jinak streamuji na Twitchi, pohybuju se i na YouTube a dělám to, co mě baví. Jak se ti líbila tady ta dnešní akce? A tak bylo to fajn, já si myslím, že všichni si přišli na svý a všichni si to užili ve svým. Co ti možná myslí konkrétně, jako všichni si přišli na svý? Tak samozřejmě rozdali jsme tady několik podpisů, fotek a myslím si, že i my jsme si to užili jako streameři a youtubeři. A co zkážeš těm, kteří nepřišli? Že je to velká škoda. Že je to velká škoda, protože mohli jste mít podpisy a fotky s náma a mohli jste si to užít stejně tak jako všichni ostatní, co jsou tady. Moje jméno je Mori na platformě streamu na Twitchi, natáčím na YouTube a vystupuji ještě na další platformě, která se jmenuje Instagram. A točím samozřejmě jako hry, točím hry, jako já nevím, jak vám to mám přiblížit sice, ale řeknu to asi zjednodušeně, když někdo si nemůže koupit nějaký normální počítač nebo nemá na to prostředky, tak já můžu zastreamovat tu hru, kterou zrovna ten člověk může mít rád, a nebo místo televize, jako vy sedíte doma u fotbalu, tak momentálně dnešní generace sedí u her. Mě to baví, prostě já hraju hry, tak jsem řekl, že prostě proč to nevyužít, jo? Takže prostě hraju a rád pokecám s lidma. Otevírá ti to zase třeba další obzor, že se dostaneš vlastně do nějaký další reality, byť je virtuální, tak vlastně je to další kanál, který může vlastně člověk chodit za lidma? No určitě, jasně, ale mě tady nebo to, že prostě člověk pokecá a když má třeba nějaký člověk nějaký problém, jako se na vozejku, tak jako poradím a tak, takže jako myslím si, že to má jako smysl. Po skončení autogramiády následoval bowlingový turnaj všech youtuberů a streamerů. Nešlo o světové rekordy, ale především o dobrou zábavu. Jak to budete hrát? Jako, podle jakých pravidel? Kdo zvítězí? Co vyhraje? Budeme hrát nejspíše 3 hry a po třech kolách jakoby se rozhodne, kdo bude vítězem. Restaurace Olympia Bowlingu nabízí oblíbené americké pokrmy v českém provedení. Retrobar disponuje širokou nabídkou nápojů a koktejlů. Do uší zde po dobu hry i konzumace hraje hudba od 60. do 90. let. Prostory jsou vhodné pro pořádání akcí, teambuildingu, rautů, oslav nebo setkání s rodinou či přáteli. Rezervace bowlingu na www.olympiabowlingboleslav.cz.